Je to zřejmě jeden z nejzávažnějších případů české kriminalistiky. Pro peníze. Jedná se o sériový vrahy. Zavraždili 8 lidí. Došla z téhle strany a vlastně ji začala jakoby škrtit. Manželé Stodolovi dostali nejvyšší možný trest. Dostal jsem do životí. Bez lítosti. Premiéra 1. července na Primě. A všechny díly sledujte již nyní na Prima+.